trenéra, máme za sebou další utkání mistrovské. Na půdě jsme vítali těžkou Opavu, zvítězili jsme 2-1. Jak byste zhodnotil dnešní utkání? Tak první věc, kterou musím říct, jsem na to mužstvo strašně moc pyšnej a hrdej a to, co jsme do dnešního dne dokázali a ten přístup, jak přistoupili dneska k tomu zápasu, který jsem vůbec nevyvíjel dobře. V prvních dvou minutách jsme udělali velkou chybu Ondrou Blahou, soupeř nás potrestal, ale samozřejmě občas se to stane, že chceme hrát kombinačně odzadu, takže občas se tohle věc stane. Já musím ocenit na Ondrovi, že se nám vrátil do hry, že jak se říká, lidově se neposral a začal pracovat dál a dal vyrovnávací gól. Samozřejmě ještě do předtím vyrovnávacím gólu jsme nedali penáltu, takže ten zápas byl takový infarktový, když jsme hráli velice dobře, tam ty akce, co jsme měli zase, to bylo úplně, z naší strany dneska ten fotbal si myslím, že se lidem musel moc líbit a my jsme se pracovali, odžili a dopadlo to šťastně a druhý poločas, když začala trošičku Opava tlačit, tak jsme tam udělali změnu, šel tam Svatek nahoru a hodně nám pomohl a vyřešil výborně boxu do situaci jeden na jednoho a zakončil. Když jsme do vedení a pak si myslím, že ten zápas už jsme měli pod kontrolou a dohráli jsme ho tak, jak to mělo dopadnout a jsme za to nesmírně šťastní. Hned v neděli nás vlastně čeká utkání na půdě Vlašimi. S čím pojedeme do Vlašimi? Tak doby my jsme chtěli konečně vyhrát venku, takže prolomit tu sérii, kdy se nám nedaří venku vyhrát, remizujeme. Ale já věřím, že to je ten správný čas teďko a že to zvládneme, že to prostě musíme mít zápas přijít. A dneska vidíme i tu možnost podle těch výsledků, jak se vyvíjeli, že je možnost se dotáhnout na to druhé místo. A to je pro nás strašně moc zajímavé, protože chceme do té baráže, nebudeme říkat, že do ní nechceme, chceme do ní. A dneska, jak se to vyvíjí ta tabulka, tak jsou před náma ještě 4 kola. Tři kola. A my se můžeme dostat až na to druhé místo, což pak v tom losu, v tom, když začínáte venku a pak jdete doma tý baráži, tak končíte vlastně před domácím publikem. Je úžasný a bylo to takový poděkování těm našim fanouškům a pro nás za celou tu sezónu. Já si myslím, že zatím je úžasná jízda a já věřím, že do té baráže to už dotlačíme, i když tam ještě nejsme, ještě nám něco chybí, ale věřím, že to zvládneme, že se to myslíme. Dobře, za mě tak to vše a hodně štěstí ve Vlašimi. Děkuji.